Čus lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska je opět Euro Truck Simulator 2 jako vždycky. A my jsme tady s Stockholm. Já fakt nevím, kam pojedu, protože všechno jsou v obrovský vzdálenosti. Tohle moc se není, no, ale když tak to rozdělím na dva díly, no. A není něco jako, že jak se jmenuje tohle? Oslo. Není co do Osla. Není nic do Osla. A třeba z Upsaly. Upsala Oslo, výborně. Vyprší za hodinu, nebo to nestihneme vůbec. A jo, my nejdřív pojede, když už máme tu Scanii, tak já se teda podívám tady mapa světa, jak se jede tady do Sordetalie, ale jakože to není moc daleko. A podíváme se do Scanie, pane bože. Tady jasně přes kruháč doprava první výjezd, tady. Jo jasně. Když tak ještě párkrát tu mapu použijeme. Ale ta Scania to je prostě klasika a uvidíme ještě jak to, no jasný, jak to bude s Volvem. Ale Volvo určitě taky budu občas používat. A hlavně, až se nám naskytne příležitost. Jo, za náma za náma akorát jede to Volvo. Tenhle gloub tu nádherný. A nejdřív se podíváme teda na ty Sudertalie. Nebo nevím, prostě na S a nějaký Bůh ví jak co. Já vůbec nevím, jak se to vyslovuje. Já se když tak podívám do Google překladače, abych byl trošku složitější, ty vole. Abych byl trošku zkušenější a ty. Jo, to je tímhle směrem, takže my to musíme objet. Jo, a tudy. Jo, dobrý. Ale ta Scania, ta je prostě nádherná a sní. Ježíš. Maria, já jsem si tady zase vylil ten chlast, co tu mám. No ne, teda chlast, jo, ale víte co, nějakou bezinkovou šťávu s vodou, že jo? A kurva. No ale jo, v pohodě, zatím to je jakože jenom tohle. Horší bude, až budeme splácet tamto, to bude přes 200 tisíc, takže na to se musíme pořádně připravit. Tak, Sudertalie, to je tudy, aha. Juj. Výborně, tak jsme zatím odbočili docela dobře, já to teda... To je kokot, to je kokot. Nebo spíš já jsem kokot. Nevím. Každopádně už jsme to rozflákali. No není se čemu divit, že jo. A zajedeme si sem do Scanie. Sice... hezčí, když to... když sem jedete v noci, ale... ano, tam ten nápis Chase Porton. To je, dá se říct, ve Skandinávii legendární, když se podíváte na World of Trucks. Tamhle vidíte ještě ten nápis Scania. My teda tady odbočíme. A možná se podíváme, co tady mají za zakázky. Protože tady se můžou brát. Takže se dá říct, že tady se narodila ta naše Scania, kterou teď jedeme. Tady. V této továrně. No, podíváme se, co tu máme. Aleborg. To je přes moře a mít to je docela vysoký. Göteborg. A tak tam už jsme byli, tam už nechci. Tady jsou jenom dva. Co je kratší?
528 442. Ale tak dáme si tohle, ať se trochu projedeme trajektem. Škoda, že teda nejde jet mezi nějaký ty Scanie, to jsem se díval, ale tady přesně třeba tady ta modrá, co je teď před náma, nebo před kamerou. To dá se říct přesně ta, kterou teď máme. A už jsem si zjistil ty ty kabiny, nejdřív je to normál, highline a topline. Takže tak, já to teda nebudu nějak to hrotit, já to jenom tadyhle vezmu. Já tady pořádně zacouvám. No tak, ještě... Výborně. No a my můžeme jet na dalekou cestu. A jsem rád, že jsme se tady aspoň podívali. A že jsem se nepodíval, za kolik expů to bude. Každopádně můžeme se podívat na historii postupu. První zakázka, použité plasty, Vesteras. Nic normálního, jenom 15 expů. Pak tady to jsme vezli do Uppsala. Vesteras, Stockholm. Vesteras, Linköping. Vlastně my máme na kanále jenom 4 videa. A mám pocit, že Link... Tady to jsem hrál, myslím, nějak v single playeru. Nebo já vlastně nevím. My jsme vlastně tak 3 zakázky udělali v tom prvním díle, protože ty byly krátký. A pak teprve jeden. To bylo to Vesteras, Linköping. Linköping, Kalmar, to byla 3. Pak tady Kalmar, Vesteras, to jsem udělal jako v single playeru. A nakonec Vesteras, Göteborg, to jsme udělali v minulém díle. A tato zakázka nás vyšvihla hodně, hodně vysoko. Jsem za to hodně rád. A podíváme se, kolik máme vlastně, dá se zjistit, kolik máme prozkoumaných Skandinávie. No, víme, že už máme prozkoumaný dohromady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 měst, ale tady to je vlastně jenom jedna firma, ty Södertälje. Södertälje, já nevím. A teď pojedeme přes Jönköping, takže doufám, že tady to aspoň objevíme. Když tak pojedu teda přes město, pokud ne. A tady Polaris Lines, vlastně tady je ta firma vlastně snad, která tě převáží. A my se teda tady nalodíme a poplujeme do, co to je, Frederikshavn. A minimálně až objevíme celou Skandinávii, tudíž ještě hodně měst. Počítám, že tak minimálně v 15. dílu to objevíme celý. Možná ještě víc dílů bude, nevím, ale tady to teď budu natáčet furt a doufám, že jednou dosáhneme vysokýho počtu dílů. A už dá se říct, mám vymyšlený, co vlastně udělám, jakože za speciální video, až vyjedeme Skandinávii. Ale to nás budeš nějakou dobu čekat. Jo, kdyby pár lidí, nebo vlastně člověk jeden se mě ptal do soukromých zpráv opět. Jestli plánuju jakože udělat nějaký multiplayerový sraz a udělal bych ho, ale myslím, že možná v offscreenu, protože jako když si to tak vezmeš, podle mě by přišlo na nejvýš 5 lidí. Protože za prvý nemáme zas tak moc fanoušků, který by aktivně přišli. A za další, když jakoby tam to spáchám, tak jakoby někdo taky samozřejmě nemusí mít Eurotrack. A ještě se mě někdo ptal, jestli ve Skandinávii bych to udělal. A já si myslím, že bych to neudělal ve Skandinávii, protože když už tak se vsadím, že několik lidí má prostě přes tým ještě jakože má dlouho Eurotrack. A
nemá to vysloveně jakože to. Nemá to udělaný, jakože, že si nedokoupil Skandinávii. Já mám teda oboje dvoje z krabicový verze, ale ještě se musím podívat. A koupit si Euro Truck Simulator 2 na východ DLCčko. Ale to bude nejdřív. Pardon. Možná se na to vrhnu nejdřív, až dotočím Skandinávii. A nejdřív, až dorazím z Itálie. Já taky teď natáčím hodně aktivně. Abych měl do Itálie jakože před Točíno. Protože ten sestřih z těch prázdninových vlogů, já nevím, jestli tam budu mít stabilní připojení na internet. Jakože nějaký připojení k internetu tam budu mít, ale rozhodně ne takový, abych tam stříhal a uploadoval videa, takže já je všechny uploadnu, nechám je jako neveřejný a až přijde čas, tak je hodím jako veřejný a uvidíme. Tuhle jsem viděl nějakého typka, který prostě točil videa na YouTube, ale on ale jakože on si to nepřenastavil, jakože on to furt točil jako neveřejný nebo soukromý videa a furt se divil, proč mu nepřibývají odběratele. A bohužel to nemělo tak nastavený a bylo to tak. Pak jsem ještě teda uvažoval, jestli bych si nezaložil vlastní kanál, kam bych to všechno uploadoval, ale pak jsem si to rozmyslel, protože přeci jenom jakože bych si udělal vlastní kanál, ale jako když už jsme tady dosáhli pro mě osobně docela vysokýho počtu odběratelů, jakože já jsem to nejdřív ze začátku jakože dělal jen tak for fun, že jo, ale pak jsem se rozhodl, že to neudělám. Že když už nám to pak s lopahou už budu říkat, když nám to takhle hezky jakože docela narostlo za poměrně krátkou dobu, sice na YouTube jsme asi 3 roky, ale no výborně, tak moment, podíváme se, zpráva ne, Scania R, to má vlastně Mente GX, to má Gertruda, podíváme se na Gertrudu. A podíváme se hračky Vastera do Uppsala GNT. A z tohohle, jaký bude příjem, že? Získa za vzdálenost, no, vybrala si docela vysoký, ale není to přeci jen moc kilometrů z Vastera do Uppsala. Mám tady teda nastavený dlouhá vzdálenost, no. Protože já chci, protože za ty fakt dlouhý zakázky jsou fakt dobrý prachy a podle mě i počkej, jde udělat to, že bych udělal dovednosti a že bych to všechno srazil dolů. Počkej. Zpráva řidičů. Jumper a Ježišis, já nechci tady, já si chci všechno hodit na tu dlouhou vzdálenost. Minus, ježiš, nejde. Já jsem to předtím nějak se mi povedlo udělat a já nevím, já už si nepamatuju jak. No, nevím, nebudeme to řešit. Není to v historii postupu. Každopádně myslím od nějaký ty pátý úrovně, nebo kolikátý už máme, myslím, nadšenec a ne nováček. Ale na to, že jsme nováček, tak už jsme docela daleko.
Jo, to je ta Gertruda, teď nám zase ní. Pardon, lidi, musela se něco zkomplikovat, ale já tady udělám takovýhle střížek a budeme pokračovat, protože už je celkem dost hodin, takže no, jedna ráno pryč, no. Tak to se uvidíme teda potom, no. Až někde příště, tak zatím čus. Takže jsme zpátky, ještě moment. Tak, ale bohužel musím být potichu trochu, ale já mám mikrofon nastavený na velkou hlasitost, takže podle mě budu slyšet úplně v poho. Já teda bych nebyl potichu, ale ježišmarja. Já nechci nikoho vzbudit, jakože. Zatím teda 0%. Scania naše už má 4%, což je teda blbý. Hodně blbý. Šuna zase. Rve nějaký pes nechutnej, ty vole. Snad to vyseru. No ale ta cesta bude ještě dlouhá, takže do tý. Do těch dvou ráno mám ještě dost. No já jsem se teda vrátil, protože už bylo pozdě, jakože předtím už bylo pozdě. Jsem šel chrápat, protože druhý den ještě vstávám do školy. A nechci ten ty poslední dny zachrápat. Sice už tam děláme hovno, ale tak znáte to. No a tak jsem se teda vrátil, protože prostě nemůžu usnout. A ten střížek doufám, že každý ho mluví, jakože. I minule byly docela střihy, takže to. Každopádně já si tady teď vyfotím ve fotostudio. Náhleďák. Takhle. Si to zdám asi takhle. To dám normálně a si takhle. Tak. A můžeme jet dál. Já jenom abych měl zase něco na náhleďák. V okolo kolikátý dojedeme? V okolo tý? 11:09 večer herního času. Jsme podíváme, jak dlouho ještě pojedeme. No pojedeme teda hodně dlouho ještě. Ještě od Jönköping do Göteborgu. Jsem na Polaris Lines. Do Fredrikshavn až do Aalborg, nebo já nevím, jak se to čte, samozřejmě. Jak se tady přepíná? Jo, takhle. Juj. Juj. Aha. To je teplota, to nepotřebuju, každopádně tady máme. Tohle.
ta palivová nádrž je nejlepší, jako. No na hladějáku, jakože ne na náhladějáku, ale na palubce. A ta naše Scania se mi fakt líbí, jako. Se takhle porozhlídneme. I velký pokusy radši dělat nebudu. Tady už je ten Yankee Pink, nebo Bůh ví, co to je. Co to je? Něco 5000 metrů? To je nějaký odpočívadlo. Co to je? Jo, to jsou odpočívadla. Nejsou tady hranice. Asi ne, ale projedem to. To zajímavý. Nevím, proč jsou teda uprostřed dálnice lavičky. Když stejně, když jede nějaký ten kamioňák, tak jakože on v tahači sedí celou dobu a když se na chvíli vystoupit, tak jako určitě si nesedne. Já teda osobně, když jedu do Itálie, skoro každý rok, a vystoupím z auta, nebo když někam letím letadlem a vystoupím z letadla, tak i v tom autobuse pak se normálně stojím, protože to je jakože jinak hrozný. Sedět celou cestu a pak znova si sednout. To bych nedal. Každopádně já mám nějakou pojebanou židli. Si chci koupit pak DX Racera. Jo. Každopádně. A zase říkám to. Každopádně. No, jinak jakože si chci zařídit nějaký studio někde, ale koukal jsem se jen tak po bytech nějakých a víte co, já to chci takový jednoduchý, já to chci mít takový jakože ne mraky místností, jo, já to nechci mít vyloženě jako byt. Já to chci mít jakože další příjem, to je slušný, aspoň máme na naše pokuty. Máme jakože, ono je těžký schánit něco, jakože prostory pro studia natáčecí, protože jakoby já to chci mít jakože jednoduchý, já chci mít jakože další příjem, jakože to chci mít jako jednu místnost. Velkou místnost, jednu. Nechci mít mraky místnosti, jako. To je fakt pak úplně k ničemu, jo. No, každopádně dáme informace. Dáme informace. Takže vezeme železný šrot. O váze 15 tun. Jedeme do Elborgu do firmy Norxen a očekávání mezi sobota půl pátý ráno a sobota 11:00. Příjem ze zakázky bude 300 tisíc a zbývající čas je, máme na to teda ještě 22 hodin 10 minut a další zastávka na odpočinek za 4 hodiny 10 minut. No, a to bude problém. Protože my tam dojedeme zhruba za 7 hodin herního času. To je zlý, to je průser. No a jak to teď jako kurva udělám? To někde se musím stavit na nějakém odpočívadle.
No i když jako ono to není zase tak nutný, protože my nějakou dobu taky pojedeme trajektem, jo. My už teď za chvíli budeme v tom Göteborgu, nebo Göteborgu, a tam nastoupíme na trajekt a ten nás vlastně odveze skoro do toho města. Tam už mám pocit, že vidím ten náš přístav. Tady je zase nějaký zúžení, ty vole. To tak k ničemu ty zúžení furt. Tady nechci jakože moc rebelovat, jo, protože když proti nám pojede auto, jsme v hajzlu. To jsme zase zaplatili nějakou pokutu. Nedivím se. Jo. Tamhle už vidím ten náš přístav. Tak se teda na něco podívám. Zpráva toho člověka Eva 16. Já mám hroznou chuť to vždycky jakože vylepšit. Protože jako my teď máme třetí level, ale za chvíli bychom měli mít čtvrtý. Ale jakože co se toho týče, tak aspoň sem bychom si mohli dát ty zrcátka. Jak divně vypadá vlastně, jak jsem jim to ožidil. A teda jakože až splatíme nějaký ty půjčky a našetříme 2,5 milionu, možná ještě než splatíme půjčky, tak bychom mohli našetřit 2,5 milionu, to rozšířím garáž a pak za dalších 2,5 milionu bych koupil ten Mercedes. Mercedes a ještě nějaký tahače, no. Proto já se za to nechci moc zadlužovat, jako. Abych to pak nestačil splácet. Mně stačí tady ty dvě půjčky, i tak je to docela dost. To, co jsem si půjčil, takže... Takže tak. A fria. To musíme, já nerad jezdím vedle těchto tahačů a zároveň vedle svodidel. Buď to naperu do tahače vedlejšího, anebo do svodidel. Možná, že bych to nakonec stáhnul stejně místo s tím Volvem, bych to možná táhnul stejně s tou Scanii. Já v té naší Scanii vidím větší budoucnost. Nic proti jako Scanii, jen nic proti jako Volvo. Volvo je dobrý. Ale nakonec bych si stejně chtěl koupit toho Mercedesa a nějakou dobu s tím jezdit. Protože on je teď akorát novej. Tak já nechci jakože, aby se to nějak poličtilo jako. Pojďme, co se stane, když dáme rychlá zakázka a dáme Mercedes. Bude to ten nový? Jo, oni už sem dali. Oni už sem dali ten novej. Tohle je on. Jo, tak to je super, tak se pak s tím Mercedesem můžeme projet. To máme lepší takový. Vlastně jsem vůbec nikdy nepočítal s tím, že budu natáčet Euro Truck Simulator 2. Ale jakože je to taková moje srdcovka a mám prostě rád, když si takhle v klidu si prostě sednu a jezdím s kamionem. Je to takový odlehčující.
A pak si musíme pamatovat, že musíme odplout do toho Frederikšav, aby jsme se nenaskytli bůhví kde. Tak. Už tam pomalinku budem. No, tím trajektem taky nepoplujeme 5 let. Mě jenom děsí to mýto, kolik budem platit. Myslím, že to bylo nějak 16 tisíc. Myslím, že nějak 16 tisíc, protože jestli je to 16 tisíc, tak jsme docela v cajku. Už nám to ukazuje ten Frederikšan. Tady už je nějaký tunel. Pravděpodobně se vynoříme někde tam u toho sjezdu. Pojedem po krajnici. Příjem. Gertruda. Mí nám jakože vydělávají fakt mega hodně rychle. Se mi docela líbí jako, že to není jak šneci prostě. Podíváme na výpis, kdo zatím vede. Gertruda S. Tak zatím vede ta Gertruda, takže má větší hodnocení. A možná na ní asi tak neutrácíme. Protože jako ona má hodně vylepšenou ekologickou jízdu. Ale tenhle má zase to ADR-ko. No. Měl by si většinou najít víc těch personálních agentur. Dělo by se to. No ale my už tady budeme sjíždět někde. Jo. Přesně tady už budeme sjíždět. A tady to je docela jako krpál. Jako. Ale hodím ho taky. Možná se to sluší. Tak. Další tohle bude ten asi Václav nějaký. Ano, Václav M. Je. Výborně. Tam už máme ten přístav náš. Tady budeme odbočovat, takže už přibrzdím. Ne, já nechci přibrzdívat, výborně. Fajn, kudy teď? Asi tudy. Jo. Tady to je. Co nám to načítá? Tak. A už jsme tady. Tam už vidím i to naše město. Vyjíždí se pochopitelně asi tady. Jo. A to mýto jakože bylo docela levný, takže jsem jenom spokojený.
tady už pojedeme rovně. Tyjo, tady je hrozně moc semaforů, to je hrozný. O, jeď, výborně. Tamhle snad stihnem tu zelenou. Byl bych rád. Jo, to stihnem. Výborně. No, tak už to nebude ani 100 kilometrů. No to culona je teda funkční, když stejně hovno vidím. Do jaký firmy to vůbec vezem? Vím, že to vezem ze Scanie do... Do nějakých ten Orksen. Ty psi tady štěkají, ty vole, to je tak... Hrozný to celý den poslouchat. Štěstí zítra celý den budu ve škole. Vlastně ne, máme zkrácenou. A příjem Gertruda. Tady nějaká divná otočka. Teď nevím, co říkat, jako. Navíc, jakože já hlavně musím být potichu. Jinak by to bylo k ničemu. Myslím, někam odbočíme. Tady ten tunel je nějaký stísněnej. A je takový zajímavý. Tohle, kdybychom měli v Praze, bych slavil. Vlastně furt rovně a pak tamhle odbočíme. Jo. To je takový zajímavý ten západ slunce tady v ETSku. Troubí nám to dobře. Já teda nevím, jakože jestli mě přesto slyšíte, ale měli byste mě přesto slyšet úplně v pohodě.
Je světelný klaxon. Jo, tady už budeme odbočovat. Takže dobrý. Pus mě, debile. Je tady vůbec nějaký prodejce tahačů? Není, tady vůbec v tomhle okruhu není, jenom tady ten Kobenhaven. A jinak ještě tady Bergen a tady ještě. Jo, vidíte tady, jak jsou ty větší města, tak tady jsou takový ty baráky pod náma, železnice. Je to takový lepší. Budeme platit pokutu, já vím. Tak neplatíme. To je zase na jednu stranu dobrý. Odbočuj, škodovko. A my se pustíme do parkování. Nevím, proč se mi to objevilo až teď. Tak aspoň, že tak. Jo. Tamhle vlevo máme parkovat, výborně. Co jsem podělal. To si dokonce i uvědomuji. To musím ještě zajíždět? Ještě? Dobrý. Výborně, a jsme skoro úroveň 4. Tak. Znovu jsme nabrali trochu peněz. A já se pro tento díl s váma rozloučím a uvidíme se zase příště. Takže se mějte a čauvec.